Takže čus lidi, zdraví vás tady fotr u dnešního videa. A dneska si dáme zase opět jednu jídelnu, protože mi pořád píšete. Fotře, to je moc drahý. Fotře, na to nemám. Fotře, natoč konečně něco normálního, něco levného. Tak dneska jsme našli tady v Jirkově jídelnu Pražák, která se teda pyšní nízkýma cenama. Dokážete tam sehnat polívku i za 30 korun a hlavní jídlo za 120 korun. Samozřejmě nás zajímá ta chuť, ta kvalita, protože tahleta částka už je poměrně dost nízká. A najíst se za tak málo peněz dneska už není úplně jednoduchý. Tak pojďme se podívat dovnitř, pojďme si něco ochutnat a pojďme si něco dát. Kamera, máš hlad? Co? Máš hlad? Tak to je normální, ty máš vždycky hlad. No možná bychom dneska mohli kameramana ukázat, co? Co? No, uvidíme. Jdeme na to, jdeme dovnitř. Takže my jsme uvnitř, já musím říct, že jídelna je fakt krásná, čistěnká, pěkná, moc se mi to tady líbí, voní to tady fakt pěkně. My si teda dáme něco k jídlu, mají tady vlastně 3 jídla jakoby denní nabídku, jakoby hotovky, a pak tady mají stálou nabídku, kterou vám teda ale vydají taky blesku rychle, protože ji mají připravenou, takže super. Uvidíme, co si dáme tady s kameramanem. Každopádně mají tam rajskou omáčku s paprikovým luskem. Já jsem to strašně dlouho neměl. U nás doma to nikdo jiný nejí, takže se to nedělá. Takže možná, že bych jí dal. Mám tam zálusk na řízek s kaší, protože kaše prostě v nějaký jídelně nebo restauraci je vždycky téma. A pak tady kameraman má chuť na halušky se zelím a s uzeným masem. Ty mají jakoby v denní nabídce, takže uvidíme, něco vybereme. Ale jinak musím říct, že prostě fakt se mi to tady líbí, je tady krásně čisto a příjemně. Ještě aby bylo dobré jídlo a bude to fajn, tak jdeme pro nějaký žrádlo a ukážeme vám to, co jsme si dali. A máme tady jídlo a máme tady, já jsem si dal knedlíky vlastně s plněným paprikovým luskem, to jsem strašně dlouho neměl, ale u nás by to nikdo nejedl, takže jsem si to dal tady. Pak tady mám polívku houbovou s bramborama a s uzeným masem, myslím, že byla. Máme tady bramborovou kaši a takovýhle 2 řízečky, nevím, jestli kuřecí nebo vepřový, ani teď jsem si nepostřehl, jestli jsme si nějaký řekli. A máme tady halušky se zelím a s uzeným, protože ty jsme prostě museli ochutnat a museli vidět. Nebudeme moc dlouho otálet, kamera má určitě hlad, máš hlad? Jo, no, tak to je u tebe úplně normální. Vrkneme na tu polívku. Hele, je to taková prostě, hele, polívka za 40 korun, jako co by si chtěl, ty vole, jo. Houby tam nějaký jsou tam prostě třeba obrovský kusy brambor, je to takový, jak kdyby jsi dělal doma, ale že by nějak extrém voněla, nemůžu říct, jo, hele, ochutnáme, no, třeba bude dobrá. Jako neříkám, že to je polívka, ale prostě nějaká od mistra kuchaře, ale jako ta polívka je fakt dobrá normálně. Jako za mě jako polívka má je dobrá, ty je chutná, fakt jako. Je tam teda dost majoránky a hodně pepře, ale to já mám rád, já tu majoránku prostě miluju v té polívce a je to fakt dobrý. No ale na co jsem se nejvíc těšil, je tenhle ten lusk, podívej se na něj, tyhle. Rajská vypadá fakt dobře, knedlík vypadá taky skvěle, krásně měkký, normálně se trhá. Kamera, pojď tím blíž, tyhle, neboj se toho. To je za mě, hele, dobrý, ten knedlíček měkký jako. Člověče, rajská výborná, nám je trošku teda sladčí, ale musím říct, že tam normálně cítím i malinko z kořice, jak by tam správně mělo být. To je fakt dobrá, hele, podívej. Ty vole, tak to jsem nečekal. Myslím, že budeme dneska trošku jako se smát, protože to jídlo stálo 130 korun, ale ten knedlík i ta rajská je super. Hele, a pojď na ten lusk, ten já úplně miluju, ty vole. Mletý maso vepřový, krásně uvařený do měka. Jo, to jsem neměl. Ale neříkám, že to je mistrovství gastronomie, ale za ty peníze, za který to je, já jsem úplně překvapený. A to fakt s ním. Kamera, máš hlad už? Jsi nějaký přešlej dneska. Tě budu muset ukázat na kameru, aby tě všichni viděli už. Konečně. Do mě vlastně celou dobu tady točí. Kdo je ten žrout, který sežere všechny jídla? Ale je hrozně dobrý. Ochutnáš? Ty spíš dneska? Prej kameramana šikanu, jsem slyšel. Je to možný? Je to šikana? No dělej něco, ale. A rychle, ale. Hele, pojďte si pojít na tu kaši, protože ta kaše normálně, fakt na ní je normálně máslíčko Už je trošičku nahoře oschlá, protože to tady točíme, ale na druhou stranu. Podívej, nádherně jemná kaše. Žádná taková ta stuhlá kašička. Má kaše s máslem, akorát bych si ji trošku přisolil. Kaše málo slaná, no. Ale řízek, klasika. Ten je z friťáků, to je jasný. Jo, to je vidět. Má šmelcům, že jo, není to trojobal. A hezký kuřecí řízek, všechno to vypadá čerstvě. Všechno to chutná čerstvě. Je to takový hodně domácí, jako když přijdeš prostě k mámě na oběd. Kyselá okurka k tomu, miluju tyhle jídla. Ty vole, kamera. Už jsem zaprasený, kameraman zase nic nevidí. Musím říct, že ten řízeček, ač je ve friťáku, tak vůbec není cítit žádným přepáleným tukem, nic takového. No a teď ty halušky. Hele, ty halušky nevypadají úplně jako nejlíp. Samozřejmě už vidím, že tam je kyselý zelí, což já v těch haluškách nemusím, já mám rád, že to z čerstvého zelí. Ale je tam ranec uzenýho. Halušky ti nedokážu říct, jestli jsou dělaný, ale vypadají to, že buď jim je někdo dělá, anebo se dělají sami, těžko říct. Halušky ujdou, no. Nejsou tvrdý, jsou měkký poměrně, a třeba když svému, co jsme jedli v Ambixu, v romské restauraci za halušky, tak to bylo úplně nic jiného. Ale samozřejmě tam to zase stálo úplně jiný peníze. Tak co kamera, máš hlad? Chcete vidět kameramana? Chcete ho opravdu vidět? Ale chcete. Nazdar kamera. Zdravím. Tak jdeme jíst? Jdeme. Co si dáš, halušky? Halušky. Tak jdeme jíst. Já jdu teda ještě jíst ten paprikový lusk, my to samozřejmě všechno nesníme, necháme si zbytek zabalit. Prostě to vaří nějaká asi kuchařka. Typoval bych to na ženskou teda jako, no. Jsou tam takový ty chutě jemnější než u toho chlapa. Chlap by to udělal takový víc ochucený. Tohle u nás doma nikdo nejí. Nevím proč. K tomu musíš asi dorůst, no. Když jsem byl malý nebo mladší, tak bych paprikový lusk prostě nikdy s masem letým nejet. Ale dneska bych se po něm umlátil. A oni mají fakt dobrý ty knedlíky. Manželka si dala halušky, protože je má ráda. Jak ti chutnají? Dá se to jako... Dá se. Ne, nejsou jedny z nejlepších, teda jsou úplně jako... Ne, já si nemůžu dělat líp. Umíš je udělat líp, to rozhodně jako. To se nebudu přijít. Ten pepř je tam ranec, ale vidím až odsaď, tyjo. Řekneme si venku, kolik to stálo všechno, jaká byla cena a celkový rezumé z dnešního obědu. Ale takže my jsme venku a za mě poměrně překvapení. Celková útrata byla 450 korun a byly tam třídla, polívka a točená malinovka. Což je cena, za kterou někdy na video koupíme jenom jedno jídlo. Jídlo bylo ucházející, takový, jakoby, řekl bych, dělaný hodně po domácku. Ptali jsme se obsluhy, protože mi nás poznala. Ano, vaří to kuchařka, jak jsem řekl správně. A ty jídla byly trošičku méně slaný, ale to jsme se ptali proč a je to kvůli tomu, že to odebírají vlastně i důchodci, že jo, vozí jim to domů a tak dál, takže to musí být trošku upravený. Na druhou stranu osazenstvo jídelny jsou jak pracanti, tak ale i kancelářský, takže si myslím, že sem chodí taková směsice a samozřejmě i starší lidé, důchodci a tak dál, protože ty ceny jsou opravdu nízký. Hele, my jsme se najedli dobře, já v tom nevidím nic špatného, špička gastronomie to není, ale za tyhle peníze to nikdo nečekal. Kdo by chtěl víc jídelen, anebo má tip na skvělou jídelnu, která je takhle levná, tak mi napište teď do komentáře a určitě bych se tam rád zajel podívat a mohli jsme s tou udělat i nějakou sérii těch levnějších jídelen. To už je za mě úplně všechno, komu se video líbilo, nech dá like, no a kdo by chtěl vidět další videa, ať dá odběr. Mějte se, čau!